Růžová pilulka a je po bolesti. K tomuto vysílání mě inspirovalo můj pobyt v Praze, kdy jsem viděla tramvaj celou pomalovanou reklamou na Ibalgin. A byl tam obrovský nápis: vem si růžovou pilulku a bude po bolesti a svět bude růžovější. Je tomu opravdu tak? Takovýto pohled se nabízí běžně, že bolest má být potlačena, že když přijde bolest, tak se jí musíme co nejdříve zbavit. Je to něco, co do našeho života nepatří, je to něco, co nevítáme. Já bych ti chtěla nabídnout ale opačný pohled. Bolest otvírá srdce každého člověka a ve chvíli, kdy se nelekneme, najdeme odvahu a sílu vstoupit do tohoto otevřeného srdce a tu bolest uznat, obejmout ji, být s ní. Prostě v tu chvíli, když ucítíš jakoukoliv bolest, přestaň dělat úplně všechno, co děláš, zastav se, protože tvoje bolest je to nejdůležitější ve chvíli, kdy přijde, aby si věnovala svoji pozornost. A co se vlastně děje? Představ si, že jdeš životem, všechno je krásný, všechno funguje a najednou, jako kdyby se otočil vzhůru nohama a ty ani nevíš proč, nerozumíš tomu. Tímto ti život nabízí, aby si zcelovala postrácené části, které se od tebe oddělily a najednou chtějí být přijaty, aby se proud tvého vědomí rozšířil jako široká řeka a ty si vnímala mnohem víc život, jeho krásy, jeho energii. A pokud toto jednoduché pravidlo pochopíš a právě při cítění bolesti se zastavíš, a znovu říkám, to otevřené srdce využiješ k tomu, aby si vstoupila do bolesti a uznala ji, tak tato bolest se skrze naše srdce, které je obrovským transformátorem, přemění v lásku. Skutečně máme tuto moc, naše srdce mají tuto moc. Existuje na toto mnoho meditací. A tohle je jednoduchý způsob, jak získat a vnímat mnohem více lásky v našich životech. A náš život je skutečně plný paradoxů a proto nabízím tento pohled, že to, co se nám běžně zvenčí nabízí, abychom nebrali slepě, abychom na to koukali z našeho vnitřního nastavení, jestli to tak skutečně je, jestli to nemůže být taky jinak. A tato otevřenost životu, to, že jednu chvíli vidím něco a v zápětí mi přijde úplný opak, je to naprosto v pořádku. Právě v té dualitě můžeme vnímat různé póly. A mezi každým tím pólem, v této dualitě je vždycky prostor pro vznik něčeho nového. A ty jsi právě ten tak, který si toho může všimnout a může nechat vzniknout něčemu novému. A já tě nyní srdečně zvu na naší cestu. Tam, kde se nebojíme bolesti, tam, kde je podporující prostředí na to, aby bolest byla přijata a transformována v lásku. Pokud tě toto zaujalo, tak klikni na odkaz u tohoto videa a budu se těšit.